Čau, teda se mi teď jdeme zahrát video s Erazim školního serveru. Jo, je to školní server, na který můžou být jenom lidi, kteří chodí do školy Erazim, takže pokud tam půjdeš, tak prostě půjdeš do školy Erazim serveru. A dneska vám ukážu, co tady všechny projekty, jaký mám a uvidíme, co tady všechno mám. Takže ještě než začne video, tak jsem na něj hoď like, taky odbrzečkem, aby ti neušel žádná další videa ze školního Erazimu serveru, protože tam mám spoustu projektů, které bych chtěl dělat a jo, nebudu zbývat a jdeme na dnešní video. Takže šli jsme tady a jdeme si dát Minecraft server, ok, krása. Chce vám podívat, jak vybrá naše pejska, takhle vypadá zatím, tady máme trošku bordel tady v Českách, trošku máme s tím problém. Tady máme ještě věci jako třeba Under Chest Google, které mám 15 diamantů, a tady máme ještě postel. A hlavně tady mám spoustu bordelů, jako nechci ani říkat nic, ale mám tady fakt hodně bordelů. A hlavně tady máme taky takovou krásnou pejsku, která ještě není rozastavená, protože s ní mám brutálně moc plánů. Jinak takhle krásně vypadá tady Nether portal, uprostřed jsou tady ohýnky modrý a jsou tady samozřejmě i vítají a tady bych plánoval hodně místností a není to úplně všechno, protože já vám ukážu ještě, jak se to plánuju. Plánuju tady takový jaký skrytý nějaký místnosti, které by třeba spoustu lidí nevědělo. Já jsem si, že podle toho YouTube videa se už bude vidět, ale jsem si, že spoustu lidí tady nesledují YouTube mé videa nebo natáčí tady videa, takže tady to bude takový prázdný místo youtuberů. A taky když se budeme, tak já se plánuju to, že tam nahoře budou další místnosti, které budou mít rozestvěný nahoru dolů. Taky bych chtěl mít tady podzemní místnosti. Protože když se podíváte, tak tady reálně nebyla rovinka. Teď to ještě jedno takhle zakrytý a když se třeba podíváme tady do jedné chodby, tak je tady dole díra, samozřejmě tady máme i farmu na sugar Cane, která teda trošku funguje. A jo, to asi všechno z mé base, jako jo, tady aspoň mám netherrightový zbroj, tady máme i elitru, mám tady to hodně, protože já celkově tady úplně nehraju úplně hodně, protože už nevím, co tady dělat, protože hlavně toho serveru jako může, jsou tady samozřejmě i spawn shopy, jenom tady trošku problém, že je tady všechno Erazim, je to i s deňákama, že nevíte, že Erazim má deňáky i touzapáky. A trošku těch deňáků nebo spoustu lidí můžou být i třeba hrozný, že můžou tady krást, ale to se tady nějak řeší, ale je to takový, že úplně mám rád, když tady budu něco stavět a může se stát, že ale může se stát, že mi to někdo ukradne. Tady trošku problém u té trevly, že tady je spoustu těch magmů, ale tak nějak to přečeme, počkej, krása. Samozřejmě tady je ta krásná trevlička, takže to je úplně v pohodě, že takhle krásně vyběhneme. Máme teda problém trošku s dírama, která tady mezi tady těma trevly jsou. A po nějaké chvíli už jsme tady konečně, je tady krásně nový spawn, takže jsme ho přesunuli, protože tam na tom místě to nebylo úplně nejlepší. Auto spawnu jako mám hodně věcí, co tady je. Jo, by the way, tady úplně stejný Nether portal, jak tady na Miner jedničce. Ale se podíváme, tak tady jsou samozřejmě nějaký pravidla, jako třeba nějaký spawn, že tady obchodní síně, že se nesmí tady zabíjet, tady úplně se nedodržovala, tak jako aspoň tady se nějak můžou bát. Tak tady jsou krásné shopy, krásně vidíme, že tady jsou shopy, ale my se třeba podíváme, já tady zatím shop nemám, ale plánu, že tady mega shop, prostě, že budu dělat Nether portály a tak dále. Jinak tady jsou samozřejmě shopy, kde tady se prodávají nějaké věci, některé nejdou teda otevřít, protože tady jsou resky. A třeba tady tohle, jo, tady třeba gunpowder úplně ve velkým se tady vykupuje. A hned tady ještě je další shop, ten si myslím, že to asi tady druhý, tady jako shopuje hodně, počkej, tady ještě nějaký. A je to od jako nejbohatějšího člověka na serveru, jako vážně tohle asi nás sbírali, mají tolik tady těch NCT. Tady už ani kdyby se někdo napojil, tak už ani nenajde elitru, ale stojí tady 10 diabloků, takže myslím, že to je v pohodě, počkej, tady nějaký vesničan, počkej, já se ho zabiju. Vždycky je problém, jsem měl s vodíkama, takže tady zabijeme tady tyhle. Ne, počkej, už je někdo zabil, tak máme aspoň kůži. Ale jinak tady podává někdo krásně tady věci jako třeba diabloky a tak dále, takže to jako, že jako já bych se úplně nezvládl tak zaflexit na spawnu, že by to někdo mohl ukrást, protože furt tady ty diabloky jdou jako tady těžit. Taky tady je envajíčko, které tady někdo kradl. A nebo tady krásný Erazim, prostě značka, počkej, my jsme z druhé strany. Jo, tady je nová značka Erazim, koukejte, jak krásně vypadá. A myslím, že tenhle server jako je hezký, jako on mohl být jako lepší, ale myslím, že pokud tady bude ta hodně lajků, tak můžu klidně natačit toho serveru a pokud se na tenhle server, tak samozřejmě přihlášte do Erazim. Prostě ani budete chodit do Erazimu, můžete chodit na tenhle server, nikoho nemůžu dát jen tak, protože to není můj server, je to server Erazim. Ale dokujte pro dnešní video asi všechno. Jinak video z Erazimu vyjde až po prázdninách, protože momentálně je to přetočené video. Ale pokud se ti dnešní video líbilo, to zřejmě hodilo taky odbrzečkem, aby ti neušel žádná další videa a jo, nic krásně a u dalšího videa. Čus.